Rozeběhla se diskuze kolem toho Flyganova banu. Netka napsal Flyganovi, čau Flygan, to tě hádám nezablokovala platforma, který dáváš 50% z toho, co zarobíš. Čo si spravil? Jo, klasický člověk, který má smlouvu s Kikem. Úplně každý člověk, který je nějakým způsobem spřáhnutý s Kikem, pak jde a vysmívá se všem, co nejsou na Kiku. Nevím, jestli kvůli tomu, jako že se cítí dobře, když to dělá, že má prostě ten lepší split, nebo kvůli tomu, že to má napsaný ve smlouvě, nebo snad kvůli tomu, že Kik i přes všechny ty přechody, tak pořád ne a ne nějakým způsobem přebrat tu sledovanost Twitchi. Tady máme chart, kde se ukazuje sledovanost Kiku a můžeme vidět, že vždycky to tady spajkne po tom, co se převede nějaký velký jméno, jako třeba XQC nebo Adin Ross, a pak to zase opadne. Res se tady prostě vysmívá Flyganovi, jak jeho platforma je špatná a jeho je skvělá. Já jsem ho chtěl jakoby uzemnit, že jeho platforma není o moc lepší. Podle mě zkouší nalákat Melichara na kick, moc to hrotíš, Imo. Já to nehrotím, já nic nehrotím, tobě to přijde jako vyhrocený. On se mu vysmál, že jeho platforma asi bere 50% z toho, co vyděláš. Já jsem mu vysmál, že jeho platforma je vlastně jenom, existuje jenom kvůli tomu, aby nalákala lidi na gambu. Jako ty lidi, co pak začali na to reagovat, to vyhrotili úplně. Tak je ten kamarádské rýpnutí, nevím, proč to děláš, Will Blouda. Já jsem si taky kamarádsky rýpnul. Restův celý profil na tom Twitteru je jenom o tom, aby si rýpal do všeho, i něčím, co je hodně kontroverzní, aby měl prokliky. Já na Twitteru nejsem moc relevantní, protože jsem na té platformě začal až nedávno. Já jsem si taky rýpnul, aby lidi věděli, že tam existuju. To je úplně všechno. Já nic nerotím, ale že tu nebudeš nic jiné, jako to rozebráš, máš jaká tomu čísla XDDD. No ano, ano, přesně. Mám díky tomu čísla, proto to řeším tady. Halo. Jakože moje hlavní negativu, můj hlavní nedostatek je ten, že nemám kolem sebe žádný drámu. Že jsem absolutně, jsem prostě irrelevantní, protože nečumím na Clash, nemám kolem sebe nic, kvůli čemu by o mě lidi mluvili. Nedělal jsem dlouho žádnej průser, prostě já občas potřebuju nějakou takovouhle interakci. Chápeš to? Každopádně moje pointa je to, celá moje pointa je to, že je sice pěkný, že on z toho Kiku má 95%, ale těch 95% tam je jenom kvůli tomu, aby firma, která provozuje nelicencovaný kryptokasino, mohla skrze lidi, který on na tu platformu natáhne, vydělat peníze na svým kryptokasinu, který je nelicencovaný, takže spousta lidí může skončit životy. A to pro někoho může být úplně jedno, někdo může říct a co, ti lidi, je to jejich blbost, prostě ti, co na to mají, tak se tím nenechají zmanipulovat, jenom blbci se nechají zmanipulovat kasínem, ale tak je to ten samej člověk, který advokátoval před pár dníma, že když někdo někoho znásilní, tak by ho měli, mu by měli vymrdat anál ocelovou trubkou. Že navrhuje trest za znásilnění takovej. Což jakože, wow, někdo dostal znásilněno, tak asi byl slabý a asi potřeboval ochránit, asi potřebuje potrestat. Tady mluvím k lidem, který si myslí, že když někdo si nechá skurvit život gambou, tak je to jeho chyba a stát by neměl dělat nic pro to, aby ho chránil. Ale s takovouhle logikou pak můžete přijít třeba i k vraždě a říct, že vlastně ten druhej, co ho zavraždil, tak byl silnější. Je to extrémní příklad, ale na takový logice vy fungujete, sorry jako. Já hlavně nevím, jak se tam objevil Herdin. Kde v té debatě, chat, se objevil vůbec Herdin, chápeš? Mě iba chalanísko poslal, chat, mě chalanísko poslal do DM, že Flygun dostal ban a poslal mi tam, že na 30 dní a viděl jsem, že za čo. Poslali mi ten klip a úplně prostě totálně bezvýznamný ban, rozumíte, úplně že za nič. Tak jsem mu napíšal, že
Čo som napísal tomu Flaganovi? Ja niečo som napísal. Že to ti domáca platforma, alebo, počkaj, že neviem, čo som napísal tomu bláznovi. Že čau Flagan, to ťa hádam nezablokovala platforma, ktorej dávaš 50% z toho, čo zarobíš. Čo si spravil? Kde je tam zosmiešňovanie alebo povyšovanie kiku nad tým? Ja som tam ani kik nespomenul. Ve skratce, rest je hyena, co podporuje kik, ktorý podporuje neorganizovaný kik. A chváli sa peniezma, ve skratce si hyena, co podporuje kik. Počúvaj, ale ja som ešte odpadol. Ja to ako beriem, že to môže vidieť ináč, vieš? Len dve veci nepochopím. Prvá vec je, ja to chápem, že on to vidí tak viac moralisticky a tak a nehovorím, že to je zlé, to absolútne nie. Tomu nechcem brať jeho pohľad, nech ho má a verím, že kopec ľudí má podobných ako on. Ale ja nepochopím jednu vec a to je, keď je gambling licencovaný, že odvádza dane štátu, že government z toho ťaží, tak je to v kľude a nič sa nedeje. Ale ako náhle to je zahraničné kasino nejaké, ktoré má licenciu tiež, ale nie u nás, tak je zle. To je akože prvá vec, ako keby, že jeden ti život a druhý ti zachrání život, alebo ja nechci to povedať. A druhá vec je tá, že budeš na kick, ktorý je financovaný stakeom. Lebo ten, čo vlastne stake vlastne zafinancoval a proste podporil kick. No a stake má hodnotu koľko? 6 biliónov dolárov sa mi zdá. U nás 6 miliard eur, dajme tomu. Hej? Taká je hodnota, myslím, že stake účet. Plus minus. A to je príšerne zlé, čet, lebo kick je, jakoby, v pozadí kicku je stake. Ale to, že Amazon má 13 miliard eur z DraftKings, čo je dvojnásobná hodnota celého stakeu a celého kicku, je absolútne proste neviditeľné zrniečko piesku. Má dvojnásobná hodnota, iba že si nechala, že sa nechali uplatiť kasínom. To je z môjho pohľadu, to je ešte horšie. Vieš? Vieš prečo? Lebo Twitter zachoval tak, že zabanujeme Gambu, všetky ostatné stránky a necháme si to iba DraftKings, kde máme dobre pre nich staty a dajú nám dobrý deal. Nieš to kick? Hej, ja som steak, kamaráde, toto je naša platforma. Konec, rozumieš? Twitter sa proste tým nechala Amazon uplatiť tým dealom a hen to je proste ich vlastné. A ja mu to nemám za zlé čet, absolútne. Ja som si mení akože na nože. Keď bude možnosť s nimi zhrať, pojme hrať a som pohodil, vidí to ináč, proste bohužiaľ. A neviem, jak to vidia akože ostatní ľudia, ale ja si myslím, že čo sa týka tohto, že Stake, Kick a DraftKings, Amazon, Twitch, že ja neviem, v čom je tam problém. Ako. A ešte som nepochopil jednu vec, že ja utekám na Maltu a schovávam sa na Kicku kvôli Gambe. Ja mám slovenské kasíno licencované. Co z toho chceš získať, že sa budeš hádať s herdy nejakým? Počúvaj, ja nechcem získať absolútne nič, ja som ho ani neoznačil, chápeš to? Ja som zase pýtal normálne, že za čo dostal ban Flygan, to, že tam sa objavil, počkaj, ja som ani nevedel pomaly, že existuje, ja som ani nevedel, či vôbec streamuje ešte Herdin. To niekto vie, že ešte streamuje? Ja vždy, keď vidím Herdina, tak iba keď Checkcloud kúka nejaké jeho video, ty kokos týždenné alebo niečo, som ani nevedel, že existuje. A zrazu sa mi tam objaví, že Herdin. Vieš, najhoršie, že za kľúk nemusia dávať kik ani kontrakty, prosím ľuďom, aby tam išli. Pár banov takto ľudia dostanú a povedia si, že ja som tu 8 rokov, dostal som ban na mesiac alebo na 2 mesiace alebo na... Nevieš ani dokedy? A že, ale tie účty, čo mi sem chodia, musím stále platiť. To je halus. Že čo mám teraz spraviť? Možno si potom povedať, že možno je fakt akože lepšia voľba ísť na YouTube alebo na Kick alebo niekam. Ale ja by som nikdy nesmal Flaganom, ja ho mám rád. Ako streamera, ako mne príde úplne, že z týchto všetkých, čo sú tu u nás, cez RSK, tak Flagan je úplne, že top tier podľa mňa. Úplne.